pátek 17. září se hráli bučovičtí fotbalisté v oranžovém další mistrovský zápas okresního přeboru na domácí půdě s týmem tělovýchovné jednoty Letonice. Domácím se střelecky i herně nedaří a tak úvod utkání patřil Letonicím, které po rozehře převzali iniciativu, vytvořili si několik šancí a ve 22. minutě zúročili převahu brankou Davida Michalíka. Hostující mužstvo bylo v tyto chvíle lepším a ve 34. minutě zvýšilo Tomášem Kalouskem. Stačila však chvilka nepozornosti letonického týmu a Bučovice překvapivě o minutu později snížili na 1-2 Dušanem Svobodou. Zbylých 10 minut první půle si již mužstva pohlídala a žádná branka nepadla. Druhou část utkání začali domácí převahou na hřišti, vytvořili si několik slibných situací před bránou soupeře, aby v 78. minutě vyrovnali stav utkání Ondřejem Pohankou na 2-2. Zdálo se, že Bučovice budou mít následně ve hře navrch. To však třetí brankou Letonic v 82. minutě překazil Radek Vodák. A vše bylo zase ve prospěch hostů. Utkání pomalu končilo a hosté již mysleli na 3 body. V 90. minutě však domácí rozehráli rohový kop a soupeř zahrál ve velkém vápně rukou. Rozhodčí nezaváhal a nařídil pokutový kop. Ten proměnil Lukáš Slezák. Bučovice tak na poslední chvíli získali bod a soupeři se rozešli smírně v poměru 3-3. V průběžné tabulce okresního přeboru Vyškov jsou bučovičtí po remíze na 10. místě tabulky se ziskem 5 bodů z 5 zápasů, zatímco soupeř Letonic na 8. s 11 body a 7 zápasy.